Asi to, no, baví mě to prostě furt. A poslední otázka, jak jsi spokojen s organizací? No tak organizace jako vždy skvělá, skvělí admini, správní lidi, všechno probíhalo tak, jak má, chválím hlavně Abudžina, který vlastně se o to všechno stará a tuhle scénu vlastně ještě drží podle mě nad vodou. Bych chtěl vzkázat těm, co si myslí, že na tom avataru, co mám u komentářů na Brunexu, jsem já. Tak to já nejsem. Už teď snad vidíte. A za druhý bych chtěl určitě vzkázat, ať navštěvujete Grunex, zúčastňujete se našich turnajů, jako buď online nebo offline, nebo nejlíp obou. Koukejte na naše reportáže a čtěte naše novinky.